Zdar lidi, já jsem Aleš, mám tady s sebou Láďu, podívejte, ten už to tam rve jak svině, no jo, to je Láďa. Jo. Dneska v dnešním videu opět vítejte u projektu Láďa číslo, nevíš kolik třeba? Nevím. Z 388, protože my ty díly děláme úplně přesně takhle. Každý den točíme 3 díly pro vás, protože vás to baví. Takže samozřejmě pokud Láďovi fandíte, pošlete tam like, a pokud chcete, aby zhubnul 8 kg a nešlo mu to, pošlete tam like taky. Dneska vám ukážeme, jaký 3-4 cviky volíme na zlepšení jeho vrchní části těla. Nejlépe řečeno spíše pro jeho silnější bench, a doufáme, že mu to malinko do budoucna pomůže v lepších výkonech na ten jeho nejoblíbenější cvik. Co, Láďo, že jo? Bench press. Bench press, to je pecička. To jo, to musel kolik... nějaký borec. Kolik bys mu dal oblíbenost? Hodnocení oblíbenosti bench pressu, 1 až 10. 10. Přesně takhle ho má rád. Začneme tlakovýma cvikama ve stoje, jestli to bude strict press na ramena, je mě jedno, jestli to bude push press, je to jedno, nechávám mu trošku volný průběh. A používám opasek, utěší chvach, když Láďa chce nebo nechce, to je na něm, taky ho neprudím s tím. Používáme nějaký rovný normální boty, dá si malou rozcvičku, ramena, zahřeje tricepsy, lokty, kozičky a dáme si dvě zahřívačky směrem nahoru, kde si dá 4 až 5 pracovních sérií na 5 až 8 opakování podle váhy, na kterou se cítí, a důrazně mu doporučuji, aby postupně... Čau! To Láďa. Aby postupně se snažil ty kila přidávat, aby byl rovný, aby byl spevněný, aby se nezakláněl, aby se nepředkláněl, aby neměl předsazený ramena, aby neměl do externí rotace ramena, aby neměl nějak přehnaně do interní rotace ramena. Úchop na... Můžeš makat? Můžu? Jo. Úchop přibližně jako bench press, a tím se snažíme zlepšit prostě celkovou stabilitu těla, zlepšit mu dýchání, protože u tohoto cviku se musíte snažit být spevněný, a potom samozřejmě silnější ramena také rovná se silnější bench press. To je borec. Jseš tak velký, že nejseš na záběru ani. To nevadí. Jeď. Dobrý, už jseš. To je konec, jo? Jo, všechno. Tak jo, lidi. Neser se s tím, Láďo, přidávej. Neseru, pořádně přidám. Pořádně to tam narvej ty kila. To je ono, ať to roste. Tě radši zarážka, to nepadlo. No jo, to by bylo ráno. To je zase rozbila podleva. Jo. Hele Láďo, co když to nezvedneš? Tak nevím. Tak nevím, tak mi dáš přes držku, víš, protože už tam lidi zase píšou, jak snášíš Alešovi debilní keci. Jo no, ještě jaký mám názor na Aleše. Parchant. Aleš, to je ten parchant, který ho nemám rád. Pojď. Super, ještě jeden, pojď. Nazdar. Máme další 2 kila nahoře lidi. Láďa jede, pojďte. Postoj na šířku ramen, v klidu nadhodit, žádný zbytečný prohybání, spevněný pupek. Yes. A teď jedete. Výdech směrem nahoru, nádech a výdech směrem nahoru. Pojď, ještě 2 zvládneš minimálně. Pojď! V pohodě, konec. Tak. Tyhle ty cviky je zbytečný dělat někde do selhání, snažíme se budovat sílu, to znamená, vždy by kousek měl zbejt v rezervě. Takže viděl jsem, že už se začínal klepat, takže to je zbytečný, necháme tuhle tu váhu a donutím ho udělat 3 až 4 opakování ještě na 3 série. Jdi s ním nahoru a prostě nohama se zhoupni. Jasně, to je push press a teďka pěkně. Tak pojď. Hop, výdech, nádech, pojď. Nazar bazar. Ještě jeden, pojď. Zaber. Yes, už to roste. Tak jo, druhý cvik lidí, máme 8 opakování přibližně, bez propínání, bez úplně spodní pozice, můžeš jet, bez žádného přehnaného silového dechání, takže teďka už spíše jdeme na hypertrofii ramínek a vršku hrudníku. Tak, střední tempo, pěkně v klídečku, cirka 8 opakování. Tak, pohoda. Soustředit se na hrudník, soustředit se na mačkání pomyslného papíru uprostřed kozama. Uprostřed kos, když jste ve vrchní pozici. Pojď, ještě, dobrý. Tak, mírné zaklepání, dáte konec, to znamená téměř do selhání, jedno až dvě opakování a dáme si 4 série. Kratší pauza, ať je to trochu náročný, tak 3 sekundy, jo, pauza? 3 sekundy, jo. Tak jedem znovu. Dneska 12 Láďa a příští trénink bude mít 120, jo? Ještě, že je mám. Dá se. 60, 60. Ne, já chtěl 120 a 120. Tak to nemám. Ty vole, dvojitej záběr. Na bench press mastery. No jo, Láďa to jede hezčejš než Lukša. Lokty mírně k tělu, jak vidíte u Ládi, žádná přehnaná externí rotace směrem ven. Abyste měli zdravý ramena, tak lokty vždycky mírně k tělu. Pokud to přeženete a pojedete úplně u těla a budete cvičit přednostně, co? Triceps. Hezky. A pojď do poslední série. Pohoda. Jeď a teď do selhání, jo? Vždycky lidi poslední sérii v daného cviku můžete dát do selhání, tam ze sebe vyždímejte všechno, co ve vás je, takže chci to vidět, Láďo, jo? Cvič do té doby, prostě dokud to nezvedneš. Ještě, dělej ještě jeden, pojď zkuzo, pojď. Ještě jeden, to je ono, teď to poroste. Jeď, jeď. Tak ještě jeden, posral si to. Tak pojď. Jeď, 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 jeď. To je on. To je on! Hezky. Teď to roste. Výborná práce. Kam jdeš? Jdu pryč. Kam jdeš? Pryč. Nechoď ode mě. Pryč. Ty vole. Takže lidi, teďka třetí opakování, teda třetí cvik v pořadí, bude tenhle ten klasický bench press. Každopádně jakoby ne úplně na hrudník. A tohle to má hlavní význam pro Láďu, protože jak sami si samozřejmě pamatujete, protože vy si pamatujete naprosto všechno, Láďa miluje bench press a podle mě má už přístup k tomu, že ho to nebaví, že se mu nechce, že to nedá, má z toho strach a u něj na tomhle levelu podle mě to je jeden z největších faktorů, který ten jeho výkon zatím ovlivňuje. Překonat strach, být si jistý v ty technice, využít maximální potenciál, už jsem to neřekl asi 3 měsíce, víš, takhle špatně, dřív mě opravovali pořád, potenciál svého těla. Takže zkoušíme tenhle ten blok odbourat tímhletím, že mu sem dám tohleto. Tím pádem samozřejmě má kratší range of motion, zapojí malinko jinou část svalů, vyhne se ty nejtěžší ve spodní pozici a hlavně podrží v rukách tu váhu. Nevím, jestli dneska zkusíme tu 60, která je ta jeho problémová. A prostě věřím, že postupem si na to zvykne, přeskočí mu v hlavě, řekne si v pohodě, to zvládnu a nakonec to opravdu i zvládne. Takže vám ukážeme 2-3 série, pomalu budeme přidávat, uvidíme, co zbylo v jeho nádrži svalový pro teď. Jseš rád? Tak jako víš co, vím co, vím co. Tohle příjemný, jo, tohle nejlepší na to. Tak pojď. Tak splněný jako žádný bench, klídečku. Technika úplně stejná, pomalu jdou, střelba nahoru. Nádech spevnit, dotknout, střelba nahoru, ještě 2 dáš, pojď. Tak, jeď, super, ještě jednou. Výborný dechání, výborný spevnění, výborná rychlost, vrátíš. Perfektní. Zkusíme přihodit 8 kg a uvidíme, co se stane. Takže Láďa se opět učí techniku, pořád si připomíná všechno stejně. Pevně nohy, pevně zadek, pevně pupek, vyšpulený hrudník, lokty, akorát, pěkně, všechno rovnej, nádech, spevnit. 48 kg, tak pojď. A tlač. 3 opakování minimálně, pojď. Úplně ohovně. Zaber, dělej, pojď. Super. Zaber, klídečku. Super. Poslední série otestujeme 56 kg. Je to třetí cvik v pořadí, minulou jsme zkoušeli 60, Láďa dal myslím 2 opakování na 60. Takže dneska už je malinko pre-exhaustlej, to znamená předvyčerpaný, protože už je to třetí cvik v pořadí, takže výkony budou nejlepší možný, ale prostě pro nás teďka je, nebo jde nám o to, jak jsem říkal, jeho mozek připravit na to, že to je jen 60 kg a s 60 kg si bude vytírat zuby, ule, tak pojď. Je to teda 56, ale 60. Zuby. A pojď! Vytří si s tím zuby. Hlavně si s tím nedělej nic. Tak pojď, pohodě. Easy shit. Nazdar. Ještě jedno dáš, dělej. Pojď. Pojď. No vidíš, jeď, jeď. Zaber. Ne, jsem smil. No jo. To je právě ta chyba. To je to právě ta chyba, že když jdeš do tujího, tak děláš to něco jiného, než bys měl. Za normálních okolností bychom končili, ale abychom trošku osvěžili a zpříjemnili tohle video, tak Láďu malinko potrápíme na našem novém stroji. Nechám udělat 2 série na stahování kladek na spod a taky 2 série na stahování kladek takoby na vršek hrudníku. Uvidíme, jak mu to půjde a doufám, že ho dostaneme do kolen. Jdem na to. Ještě nedělal nikdy. Ne, právě. takže dvě, dáme ti dvě víc, prosím tě, měl dá poslepu, malíčkem, jo? Takže ukaž, tvoje první opakování v životě. Ty jsem tady. Takže počkej. Ty bude v pohodě, prostě to odhaď. Ještě. Tak, takhle. Super. Víc si dejte ruce nahoru, jakoby. No, víc se chtěl víc. Jakoby se chtěl poměrně. Takhle. A teď jsem. Malinko vejš, jsem. Jo, ještě mám. Soustřed se tady na toho, tohle zmáčkní. Tak, pohoda. Pomalu protáhnout a zmáčknout papír. Super, jeď. Můžeš se pokrčit v loktech, nebuď úplně takhle, buď vždycky kousek pokrčen. Jako když vzala rozpašky, támhle si jednoručkama, tak tu máš jakoby furt takhle. Tak, zastavit, přetlačit, zmáčknout papír. Výborně. Dost a jeden. Super. Ještě pokrčit, super. Pohoda. Musíš se cítit stabilně, že to pak nebude, když budeš mít nějak šíleně lokty. Takže najdeš si svoji pozici. Každý si musí u těchto věcí najít svoji pozici. Samozřejmě první opakování dopadlo líp, než jsem čekal, je to škoda. Sláďo, to nemá cenu točit. On prostě nebude dělat věci špatně, on prostě bude všechno dělat téměř správně. Tak jo, ještě jednu sérii, jen si odpočiň, pak ti dáme dvojnásobek váhy, protože potřebuje velký bench. Tak pojď, třetí a už úplně perfektní série. Lokty nahoru. Tak. No a když si jsem, tak musím... Pořád, ano, musíš. Musíš jakoby ramena dopředu. A teď, a jedeš, takhle, to je ono, ano, takhle. Přesně takhle. No to je šášula. No, to je ono. Drž ty lokty. Ne, už zas ne, už zase dáváš dovnitř. Směrem ven, tak. Konečný cvik pro dnešní den bude, Láďovo, lehký protažení hrudníku. Zůstane v tyhle pozici s loktama dozadu, aby neměl předsazený ramena. Nechám ho tam na 2 až 3 série, přibližně po 20 sekundách. A tím pravděpodobně ukončíme dnešní trénink, takže doufám, že se vám lidi video líbilo. Doufám, že se vám líbilo Láďovo nadšení, které bylo úžasný. Takový čert, ještě kruj pod očima. Láďa říkal, seru na kozy, kež bych mohl cvičit jenom nohy. Pokud chcete, aby Láďa víc makal hrudník, pošlete tam like, Láďa se hnedka bude snažit jak svině a dopadne to. Takže mějte se parádně, pokud jste potřebovali s jídelníčkem, tréninkem, aleslamka.cz, /trenér, budu se vám snažit pomoct, jak to jenom zvládnu, budu vás takhle prudit a otravovat stejně jako Láďu, protože z vás ty výsledky vymlátím, sakra, tak se mějte, čau.